Zdar, dneska bych vám chtěl ukázat, jak jsem vyrobil tyhle ty schody. Jak vidíte, to, co jsem doteď používal jako schody, to je opravdu velmi provizorní dočasné řešení. Teď se konečně vrhneme na to udělat nějaké nové schody, trochu finálnější. Nejprve bylo potřeba vybavit nářadí a nachystat si ho na místo, kde bude potřeba. Vezmeme to trošku rychlejší. Začnu tím, že to tady očistím celý. Je ten bordel. Teď vám rovným, načistím. A tady se nám stala taková nemilá věc, že jsem dal klobouk tak, aby nesvítilo na kameru, ale nevšiml jsem si, že větrem spadnul. A tak nebylo vidět nic. Tady můžete vidět, v tuhle chvíli stíní kameru kšeltovka. To budu muset ještě trochu doladit. Nějaký stínítko. Odšroubujeme trámek, který sloužil jako provizorní schod. V tuhle chvíli je potřeba vlastně namontovat nějakou desku, na které bude rozměřit, jak budou velké schody. Mohl bych si to nakreslit v počítači, ale vždycky mám radši, když si to můžu vyzkoušet 1:1. Tady jsem si to krásně nakreslil, tak úplně přesně, aby se mi to líbilo. Vlastně použil jsem k tomu 2 odřezky OSBčka, normálně jednoduše přišroubovaný, nic složitého. Tak, tady můžete vidět, tady jsem právě přemýšlel o tom, jak dlouhý bude schod, protože jsem si měřil botu, aby se mně to líbilo, aby to bylo co nejideálnější na chůzi. Existují na to samozřejmě i programy na počítači, které vám to spočítají, tak jak by to mělo ideálně být, ale takhle mi to prostě přijde lepší. Jo, začal jsem s tím, že jsem si okreslil vlastně vrchní výšku, dole jsem si nasimuloval, kde asi bude někdy v budoucnu nový chodník, protože ten, co tam je teďka, je v plánu, že se do budoucna změní. Teďka můžete vidět, jak tam rozrýsovávám schody. Čau kutilové, doufám, že se vidíme. Původně jsem si myslel, že udělám z tohohle stupnice a z tohohle bočnice, ale jak jsem tady na toto, jak jsem to tady rozměřoval a tak jsem objevil ještě tohle jedno prkno, který mi zbylo z terasy. Takhle jsem si to rozměřoval, však to jste viděli. A nakonec teda udělám stupnice, nebo chodnice, udělám normálně z terasového prkna a ty bočnice nakonec udělám z tohohle
Vyjmu to na půl, ohobluju to, oříznu, ofrezu a potom do toho udělám drážky na ty samotné schody a celý to sešroubuju. Případně tam budou nějaké dlaby, uvidím, jak se mě bude chtít. Tak jdeme to. Tak, pro doplnění rozhodl jsem se, že délka schodů bude přesně na 2 terasové prkna, což vlastně tím byla daná nějaká délka schodů a tím jsem získal i úhel a výška byla rozdělená na třetiny. S tím, že ten podklad, na kterém to bude stát, ten chodník, není v rovině, je na křivo, proto si s ním poradím takovýma nohama, což budu ještě jednou zmiňovat. Tady můžete vidět, jak jsem prořezával vlastně fošnu na to, abych s ním mohl udělat bočnice. No, tak. Jelikož jsem si doma zapomněl svůj skvělý velkoplošný oblík Makita, tak to budu muset vzít tím maličkým Parksidem a pak to přebrousím trochu pásovkou. Jelikož nemám náhradní pás, tak doufám, že to jak dopadne. Co, Áďo? Jdeme to. No, začneme tím, že to hobluju. Jak jsem říkal, musím si poradit s tímhle malým Parksidem, který má záběr 8 cm. Nicméně byl jsem docela překvapený, že to dopadlo velice dobře. Kdyby vás zajímalo, kolikrát je to zrychlené, tak většinou to zrychluji 10krát, aby to netrvalo tak dlouho. Tak, teďka je potřeba ještě oferezovat hranky. K tomu používám svou oblíbenou fresku DeWalt, která je na baterky. Taky můžu vám dát tady odkaz na video. A v tuhle chvíli mě prasknul brusný pás, což mě teda trošku naštvalo. No, tak tím jsem dobrousil. Takový znamení, že už to je asi dobrý a můžeme pokračovat dál. Tak, teďka se budu muset uříznout tenhle úhel a ten úhel, abych měl ten nějaký polotvar a do něho vyfrezovat drážky na schody. K tomu použiju tenhle pokosník, což je velmi jednoduchá věc, ale ušetří spoustu práce. Vlastně máte 2 kusy, který si dotáhnete dle potřeby a pak si podle toho uděláte úhel, jaký potřebujete. Tohle je opravdu geniálně jednoduchá věc, bez který si nedokážu představit to dělat. To bude vršek, takže tady bych to odříznul. Jo. Jo, to já se Tady takhle bude vrch, povídám pro a sebe. vrchu dolů to je zkosené. Tak, tohle půjde pryč. Tohle půjde pryč. No, pozadí můžete slyšet děti, jak si hrajou bavéně.
připravíme si pokusovou pilu, což je takový neodmyslitelný pomocník, díky kterému udělám uhly, a jelikož tam jde nastavit hloubka řezu, tak se na tom dobře dělají i dlaby. Doufám, že to říkám správně. Jinak pokud vás cokoliv zajímá, tak neváhejte napsat do komentářů. Pokud budu vědět, rád vám odpovím. Jo, a pokud by vás to zajímalo, tak ruka dobrý. Hojí se to pěkně. Tak. A od těch 107 to mělo být takhle vyrobený. Takže by to mělo být takhle. A na dílku by to mělo být 9 cm. Jo, ať se to nezdá, je tam docela dost doměřování. A od těch 9 cm takhle dole potom zase na 45. Tak vezmeme to trošku rychlejc. Teď to netrvá hodinu. No, by šlo. Tak ještě jedno. Tak zase vidíte, úhel si označím pokosníkem, úhelnicej, zaříznem, jak je potřeba. A je to víceméně na první dobrou. Občas bylo potřeba lehce doříznout. Tak, teďka si označím do roviny, vlastně rovinu těch schodnic, nebo těch schodů, jako takových. A vyříznu to. Vyříznu vlastně drážky, do kterých zasunu prkna, aby tam pěkně držely. Ty prkna budou sloužit jako schody. Snad to říkám dostatečně jasně. Tak, mám vlastně jednu bočnici oměřenou, obkreslenou podle té desky, kterou jsem si rozměřil hned na začátku, a teďka to obkreslím na tu druhou půlku, aby to bylo zrcadlové stejné. Ještě? Protože z nich Kubík. udělám ty schody. Hlavní pomocník. Kuby, obejdi to, běž.
Tam ty strany, Kubo. Tak. Jo, obkresloval jsem to na výšku, aby to bylo na vlastně tloušťku toho terasového prkna. Jsou nějakých 3 cm necelý. A budu to vyřezávat tak, aby do toho to prkno volně šlo, ale tak prostě a tak akorát, aby to nebylo ani moc volný, ani moc natěsno. Tak, teď čím to udělám? No, tady vidíte, že mi nevycházel úhel na těch 45, takže jsem to vlastně bral od ruky. Ten úhel nevím ani, jaký tam byl, ale nebylo to problém udržet takhle. Tak, udělám ještě druhou půlku. Ten druhý bok. Ten je úplně stejně. Ještě to bylo potřeba asi někde doškrábnout trošku. Tak, protože tady ten chodník je dost z kopce a schody chci mít symetrický, tak jsem bočnice udělal stejný, ale udělám pod ty bočnice takový nohy, jo, a každá bude jiná, bude na míru, tak aby to ve finále sedělo na tom původním chodníku, který se do budoucna může předělat a ty nohy případně oddělat, ale ty schody, aby zůstaly stejný. Dělám to tady z jednoho odřezku. Tak, to je to, jak jsem říkal už dřív, o těch nohách kvůli tomu křivému podkladu. Jo, no, ve finále výsledek bude ten, že ten první schod bude větší, ale já budu mít rezervu do budoucna, až budu dělat nový chodník, aby to bylo vlastně ve finále stejné. Strhneme brusným papírem hrany a můžeme to sešroubovat. Na sešroubování používám konstrukční ruty a jsou to myslím 180. Lehce doladíme kladívkem.
Na šroubování používám rázový utahovák DeWalt. Je to ten nejlevnější, ale už jste ho mohli vidět ve více mých videích. Nedám na něj dopustit od té doby, co ho mám, nechápu, že jsem si ho nekoupil dřív. Je to hrozný dříč. Fakt jako super věc. Tak, ještě druhou půlku našroubujeme. Je to, Já protože jsem potřebuji šroubovat. aby to tady bylo v rovině, víš, tak bych to dám sem teďka. Aha, Kubík už mi přišel pomáhat. Dobrý, to dám sem. Tak by to mělo být v rovině. Tak, zkontrolujeme rovinu, jestli ty nohy vyšly tak, jak mají. A je to v rovině. No, já si myslím, že dobrý, takhle bych to nechal. To už je pěkně nachystaný. Takže teď si to odšroubujeme. Tak, v tuhle chvíli můžu demontovat tu desku, kterou jsem si tam na začátku přidělal, na který mám vlastně rozkreslený ten nákres schodů, protože už to není potřeba. Tak. To bude dobrý chodník, je dobrý schody. Teďka to musíme přidělat. Kde pak jsou ty schody? Ty musíme vyrobit. Já odjízdneme desky, kousek to do toho plesna. A dáme ho tam. Tak. Tak, jak řekl Kubík správně, schody vyrobíme z toho prkna, co mi tam leží. Zbylo mi z terasy jedno prkno, takže Tak. ho na to krásně využijem. A na druhou stranu. Jak ty bočnice přidělávám po dvou konstrukčních vrutech, tam dávám. Aby to drželo, to bude držet ty schody. No i tak veškeré moje výtvory Máme jsou základ. většinou taková lehká improvizace. Tady původně to, z čeho dělám boky, tak jsem z toho původně chtěl udělat schody, ale jako stupně. A nakonec jsem to vymyslel takhle, aby to lepší pasovalo vlastně k té terase. Tak tady můžete vidět, Kubíku, tak pomohl mi bys mi? Kubík krásně pomůže. Pomohl bys mi? Strašně rád s ním dělám, jsem rád, když Potřeboval bych mi to asistuje, dříví. Tadyhle to podržet tamhle chci, jako aby ty se něco čárky. naučil. Tohle to čtvercový. Je červený, oranžový, jo? Potřeba bych ho tam zdvihnout. Tady? Přesně tak. Tak. Super. No, aby se mi to lépe dělalo. Když to podržíš, tak se to pak lepší dělá. No trochu tu kladívkem. Tak. Dáme druhý semhle a budeme to držet. Tak. Vidíš? Tak. Teď dáme jeden schod, druhý a sem. Já se napiju. Tak to.
Tak, u prkna začnu tím, že se naměřím vlastně střed a rozdělím ho na půl, aby se s ním lépe manipulovalo. Potom si změřím šířku jednotlivých schodů a budu je moct nařezat. Zas člověk naměří, označí, uřízne a následně bude potřeba obrousit hrany, což bych standardně udělal pásovou bruskou, jenže když mi prasknu můj jediný pás, který jsem měl s sebou na chatě, tak to budu dělat ručně. Jo, tady, jak vidíte, zbrousím hezky každou hranku. Nebudu vám tady na videu ukazovat, jak brousím každou hranu, ale abyste viděli, že jsem to dělal a jak jsem to dělal. Tak, v tuhle chvíli je můžeme jít dát na místo, tam kam přijdou. Vidíte, už tady mám nachystané vruty, ještě si strhnu ty drážky. Usměju do kamery a přesuneme kameru, aby to bylo lépe vidět. Možná se to nezdá, ale tu kameru v průběhu práce musím přemístěvat docela často a přemýšlet taky trochu o tom, co chci, abyste viděli, anebo abyste neviděli. Tak, ačkoliv se mi zdálo, že drážky jsou v pohodě, tak si musím trochu pomoct s kladívkem, protože prkno je trošičku zkroucený občas a nejde tam tak hezky, jak bych si představoval. Tak. Dáme další. To je skoro samo, člověče. Víc dvouma prknama. Přesně takový, Kubiku. Přesně takhle jsem si je představoval. Tak tam můžeš nachystat ty další. Já chytnu na ty vrchní. Ukáž, tak běž na druhou stranu. A takhle jak jsou, takhle tam takhle ty dírky. Tak, vleze se tam. Kubík mě strašně překvapuje, jak Kladívko. rozumí tomu, co po něm chci. Samotný ho napadne mi pomoct a vlastně skutečně mi i nějak pomůže. Jo, prostě Výborně. super, mám z něho hroznou radost. Tak, tady na druhou stranu. Jo, vlastně kdybych tam byl sám, tak to prostřihnu, udělám to rychlejší. Ale že tam je ten kubík, tak chci mít památku na to, jak mě prostě pomáhal. Myslím si, že je skvělý. Což hodně, jak mi pomohl, člověče. A samozřejmě, když člověk něco dělá, občas se stane, že se ťukne kladívkem, ale vysvětluju, že to je prostě normální věc. Jako se občas třeba stane, že se rýznete dlátem, já vím, no. Ale tak to je. Když člověk něco dělá, tak občas něco stane. Jo, tak to je dobrý. V tuhle chvíli už to stačí pouze zašroubovat a Ještě ne. konstrukce bude nahoru hotová. Ale takhle to jinak dobrý. No super, si myslím. To je jinak dobrý. Bude tě na...
Můžeš být první, kdo po nich vyleze. Dobrý? Super. Jsou dobrý. Jsou i pevný. Super. Tak. Uklidíme a je to. Jak nový. Ještě to chce trochu doladit, ještě nejsou úplně pevný. No, jak vidíte, schody jsou hotový. Když si připomeneme, jak vypadaly ještě ráno, tak je to docela změna. Na to, že jsem se k tomu strašně dlouho dokopával, tak za den to je hotový. Schody ještě jednou odšroubuju, tam těma 4 šroubama, a bych je mohl natřít. Proč je ten spodní schod vyšší? Tak to je z toho důvodu, že tady mám v plánu dělat trošičku opravit někdy v budoucnu ten chodníček, tak abych tam měl nějakou toleranci. Jo, ještě navíc je křivej, takže jsem to musel nějakým způsobem srovnat. Začínám to do lesíka. Jak jsem říkal, schody a teďka ještě jednou odšroubuju a přetřu, protože předtím jsem neměl čím je přetřít. Použiju k tomu, tam to je vidět, tohleto, protože Lignofix, který jsem používal předtím, na konstrukci neměli, tak použiju tohle. Ředí se to 1:10, takže tahle litrovka by měla vyjít na 2 5litrovky, což si myslím, že jako za ty peníze je jako nějaká ochrana super, i když samozřejmě není to dlouhodobý, je to tak na sezonu maximálně na 2, spíš na tu 1, ale potřebuju to prostě něčím ochránit předtím, než se rozhodnu vlastně čím ochráním celou tu konstrukci toho zábradlí. Určitě to bude nějaký olej, ale ještě nevím jaký, ještě jsem se k tomu jako nějak nedostal. Takže předtím, než to budu řešit, tak to chci aspoň ochránit tímhletím. Ono to aspoň bude něčím ošetřený. Tak to jdem zrealizovat. Nejprve zase demontuju celé schody, které od minula trochu změnili odstín, vlastně od toho posledního střihu, co jsem je přidělal, uběhl asi 3 dny, protože byl víkend a pršelo, takže bude třeba je trochu očistit. Vlastně lehce zežloutly, ale to ničemu nevadí. Jak to očišťuju s metákem, vám ukazovat nebudu, vrhneme se zrovna na natírání. Jak jsem říkal, je to namíchaný v poměru 1:10, úplně stejně jako jsem míchal Lignofix. Přijde mi to úplně stejný, akorát v jiný plechovce, no, v jiné lahvi. To, co teďka natírám, to je podpěra toho druhého schodu, protože bylo potřeba trošku to ještě podepřít, nebylo to úplně ono. Ještě se chystám, že tam možná dám nějakou další podpěru, ale uvidím. Aktuálně už to je dobrý, akorát se mi úplně nelíbí, jak je to opřený o zem. Schody natřu celé, včetně vlastně schodů, které jsou z jiného dřeva než ty bočnice, aby to bylo vlastně takové jednolité. Tak, vyšlo. Tak,
otočíme, dáme zase na místo a natřem ještě z druhé strany. Tak, teď jste viděli, jak jsem tam ještě dával tu podpěru pod ten druhý schod. Já jsem spokojený. Dlouho jsem se k tomu dokopával a hned se chodí daleko lépe. Tak, nechal jsem chvilku vlastně to zaschnout a počkal jsem na lepší světlo, aby to bylo taky trochu vidět. Tak, a jsme u konce tohoto videa. Napište mi do komentářů, jak se vám tato tvorba líbí nebo nelíbí. Ať vím případně, jestli si myslíte, že jsem to udělal dobře nebo špatně. Pokud se vám to líbí, ocenit like, komentář, odběr a tak dále. Jo? Těším se u dalšího videa. Mějte se. Čau. A abych nezapomněl, tak v dalších videích se můžete těšit na to, jak budu vyrábět zábradlí nebo opravovat tady ten pivní set, stůl a lavici, co je za mnou, a určitě bych před zimou rád stihnul nové dveře. To je vše. Čau. Děkuji za shlédnutí.